Zdravím TZ u dalšího videa, ale tentokrát u vážnějšího videa. Strašně mám motiku za 43 odběratelů a 3161 zhlédnutí. No, tak jsem se k tomu dostal konečně. A bude speciální video, nebo speciální video, teda pokud se vám to bude líbit, z Ask, takže ve videu a... tam dole, v popisku videa bude link na ten můj Ask, takže vy se zeptáte, budete se ptát a já si to budu vybírat otázky, ale ne žádný prkotiny, protože nebudu odpovídat třeba, to radši ani ne. A tohle by bylo všechno tohle videa, doufám, že jsem řekl všechno, nebudu to dělat znova. A čau.